Děkuji. Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem poslal prezentaci v preci, pochybuju, že to funguje, protože myš tady nikde nevidím, to je takový maďarský systém, takže jsem si udělal slajdy ještě pro jistotu sebou. Pohovořil bych krátce o problematice certifikace. My jsme se vlastně s panem Makaturou nedomlouvali na tom, o čem kdo bude mluvit, ale já budu volně pokračovat v tom, co on začal, a to je vlastně ekonomická logika fungování kybernetické bezpečnosti. Je tady jednoznačný požadavek na to, aby se daly kvantifikovat náklady, aby ty náklady byly předvídatelné. Proto i v právu vidíme vlastně posun od problematiky odpovědnosti, která se špatně plánuje, ať co do výše, anebo co do výskytu, k problematice compliance, kde se ty náklady dají naplánovat. Ještě další faktor, který nám může vlastně posunout ten problém, tak je právě faktor e, vlastně compliance jaksi vnitřní, to znamená investic do nějaké prevence ve spojení s pojistkou. Něco se dá přikrýt pojistkou, něco se dá přikrýt compliance a někde prostě se nevyhneme možnosti v odpovědnosti. S čím bych nesouhlasil, tak je to nastavení pokut o GDPR. Ty jsou samozřejmě tak vysoké, aby to zaznamenali, zaznamenalo nejvyšší vedení těch příslušných organizací, což se povedlo, ale pravděpodobnost, že nějaká česká nebo slovenská firma dostane pokutu v maximální možné výši, se rovná nule, protože u nás žádné velké firmy z hlediska zpracování osobních údajů nejsou. Vrátil bych se ale k té problematice certifikace. Uh, certifikace je vlastně nástroj, na který je požadavek z praxe od začátku. V České republice my jsme měli směrnici NIS harmonizovanou ještě dříve, než vznikla. My jsme byli vlastně první členský stát, který měl komplexní legislativu v oblasti kybernetické bezpečnosti a od začátku byla postavená tak, že zaváděla mandatorní standardy pro kritickou informační infrastrukturu. Problém ale je, že pokud existuje standard, tak by měl existovat proces na ověření toho standardu ještě předtím, než přijde kontrola a zjistí nějakou chybu. To znamená, aby ten, kdo ten proces standardní implementuje, tak aby měl jistotu, že je vlastně v souvladu s těmi regulatorními požadavky. V České republice nic takového neexistovalo a vlastně s tím nepočítala ani směrnice NIS a proto právě přišel akt o kybernetické bezpečnosti, který vlastně zavádí ten evropský systém certifikací. Z hlediska mechanismu je to řešení racionální a je potom velká poptávka jak v průmyslu, tak ve veřejné správě. Otázka samozřejmě je, jak to nakonec dopadne a všechno bude záležet na tom, jak budou vypadat ta certifikační schémata, respektive v českém nebo slovenské verzi ty certifikační systémy, které bude vydávat Evropská komise. Ten institucionální problém nebo ten problém systematický, který tady vidíme s příchodem aktu o kybernetické bezpečnosti, tak je spíše, má spíše jaksi politický charakter. Efektivní certifikace na komerční bázi je možná ve velkých členských státech. Prostě je to Taková situace, že ve velkých členských státech můžeme čekat, že ty subjekty posuzování zhody můžou fungovat na komerční bázi. V malém členském státě prostě proto ten business case není. Proto jsme se dali dohromady v České republice několik univerzit a pokoušíme se postavit vlastně subjekt pro posuzování zhody z kapacit, které máme k dispozici a které jsou částečně zainvestovány z veřejných peněz, protože z těch soukromých peněz proto ten business case prostě není. To je jeden problém té certifikace. Ale nestěžuju si na to, musíme se s tím nějak vyrovnat a musíme to prostě nějak zařídit, abychom měli vlastní subjekt pro posuzování zhody i pro ty nejvyšší úrovně bezpečnosti. Prostřední a pro nižší úroveň bezpečnosti tam proto business case bude a pro nejnižší úroveň bezpečnosti dokonce bude varianta posuzování zhody, kdy vlastně si subjekty, které půjdou na trh s těmi produkty spadajícími do těch certifikačních schémat, budou moci tu zhodu posoudit sami, to znamená, budou si moci provést tu v úvozovkách vnitřní certifikaci. Takže tam proto ten business case samozřejmě bude, tam bych se toho nebál. Co je složitější, tak je struktura a nastavení těch certifikačních schémat. To znamená, co se bude certifikovat a jaké budou parametry pro tu certifikaci. To bude předmětem schémat, respektive těch systémů vydávaných Evropskou komisí. No a tady na tom vlastně na celém záleží, jak celý ten systém Evropské certifikace bude ve výsledku fungovat. V současné době, pokud vím, tak se připravují dvě schémata. Jedno schéma by mělo překlápět common kritéria SOGIS do toho evropského rámce a druhé schéma se údajně píše na cloudové služby. Možná pan ředitel ví více o tom, já úplně nemám vhled do toho, jak probíhají jednání v rámci ECCG, ale informace, kterou mám, je, že to druhé schéma by mělo být na cloudové služby. Nevím úplně, co znamená cloudové služby, a Takže nevím úplně, vlastně, o čem to schéma jako by mělo být, ale jasněji by mělo být v zimě, kdy se ENI zachystá ten návrh schématu vlastně uvolnit k veřejným konzultacím. No a teď, co je tady za problém? Problém je, že pokud budeme tu certifikaci sledovat vlastně tou, tou, tím prizmatem základním eh, SOGIS nebo tím prizmatem, kterým třeba funguje německá BSI, tak se jedná o certifikaci jednotlivých technických zařízení. To znamená, máme parametry, změříme, jak to zařízení funguje a v případě, že odpovídá těm parametrům, tak ho pustíme do nějakého třeba systému kritické infrastruktury. Tohle to je možné, ale pouze u jednoduchých zařízení a u jednoduchých systémů. V případě, že je ten systém složitější, tak můžete odcertifikovat nádherně každou jednotlivou jeho část, v momentě, kdy to zapojíte dohromady a pustíte to, tak to najednou prostě může dělat věci, které v životě tou certifikací vůbec nemohou, nemů, nemusí být dotčeny. A vůbec nemluvím o tom, že ten složitější systém může projít drobným softwarovým updatem a najednou se začne chovat úplně jinak, než při té certifikaci. V takovém případě se musíme bavit o certifikačních schématech, které nemají ten charakter certifikační, ale mají charakter více auditní, to znamená sledujeme, jak ten systém funguje v reálném čase a plus k tomu samozřejmě se bavíme o dalších náležitostech, jako je totální transparentnost toho dodavatele a tak dále, tam je celá řada faktorů, které v tom hrají roli. Ještě dalším aspektem, toho problému certifikace jednotlivých zařízení narážíme na něj v současné době u EIDASu, protože v EIDASu u poskytování certifikačních služeb pro služby vytvářející důvěru, tam vlastně jsme narazili na problém, že něco projde certifikací, můžeme to začít používat a pak v průběhu času máme novější technologii, která je dokonalejší, zejména u dálkových podpisů kdy vlastně u kvalifikovaného prostředku nemusíme využívat kartu, ale můžeme využívat nějaký mechanismus dálkového podepisování. Tak tam se objevil vlastně fenomén toho, že máme novější technologii, ale nemůžeme ji použít, dokud neprojde certifikací, která nějakou dobu trvá. Takže paradoxně vlastně používáme jako by v úvozovkách zastaralé technologie proto, že ta novější vlastně čeká se u ní na certifikát. Takže toto jsou vlastně největší dva problémy té standardní technické certifikace. Částečně by tam mohla vyřešit ta auditní schémata, ale u nich se, se je samozřejmě složitější je vymyslet tak, aby reálně fungoval. A ještě jeden problém, a to je problém certifikace subjektů. Ten evropský certifikační systém umožňuje, aby schémata byla nastavena i na certifikaci subjektů, respektive na posuzování toho, jak který subjekt vypadá a jak funguje. Má to velký smysl, protože některé ty technologie jsou tak složité, že nejsme schopni opravdu ověřit bezpečnost té technologie. Klasicky, pokud se bavíme o sítích 5G, v takovém případě nás zajímá nikoli bezpečnost technologie, ale bezpečnost dodavatele. Dodavatele jako subjektu. A tady říkám, evropský trh je dostatečně velký na to, abychom měli evropské dodavatele, aby se v Evropě prováděl vývoj těch technologií. To znamená, abychom nebyli závislí na technologiích z oblastí, které s námi nejsou kompatibilní, ať už se jedná o kulturu právní nebo o jiné aspekty kultury. A může se jednat o konečné vlastníky, může se jednat o způsob fungování těch firm, může se jednat o nějaké standardy vývoje a tak dále. Prostě je tady strategický zájem na tom, aby technologie, které se v těch extrémně složitých aplikacích budou používat, nebyly vlastně mimoevropské. Dá se to zařídit právě na té úrovni v úvozovkách subjektivní certifikace, respektive certifikace na základě nějakých subjektivních parametrů. A tím se dostávám k poslední myšlence, a to je problematika bezpečnosti. Já nepochybuju o tom, že technologie pocházející z jiných kulturních prostředí jsou bezpečné. Můžeme tady zmínit názvy firm, můžeme říct, že jejich technologie jsou bezpečné. Problém je, co chápeme pod tím pojmem bezpečnost. V Evropě chápeme bezpečnost jinak, než je chápána v jeho východní Asii nebo ve střední Americe, nebo já nevím kde. Bezpečnost v Evropě znamená zabezpečení základních práv člověka. K tomu směřuje bezpečnost. A i proto mimo jiné prošel Český zákon o kybernetické bezpečnosti a směrnice NIS bez větších politických problémů, protože my jsme neřekli, že vytváříme bezpečnost, nějakou agendu bezpečnosti s nějakým abstraktním významem. Ten zákon byl přijat k tomu, aby zabezpečoval základní práva člověka. Ať už je to právo na informační sebeurčení, ať už je to vlastnické právo, právo na svobodu projevu, nejrůznější další práva. Tak to chápeme bezpečnost tady v Evropě. V jiných částech světa ale bezpečnost znamená něco jiného. Co se zabezpečuje? To nás zajímá. Takže za situace, kdy tady neexistuje základní hodnotová kompatibilita, si nemůžeme dovolit aby nám ty vysoce exponované bezpečnostní technologie dodávaly firmy, které chápou bezpečnost právě prostřednictvím nějakého svého kulturního zázemí, které je zcela odlišné od toho zázemí evropského. Děkuji za pozornost.